Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martin Donutil. Donutil je mladý herec, shodou okolností taky syn herce Donutila staršího. Shodou okolností. Což vás asi chvíli bude pronásledovat, ale no. S tím se nedá nic dělat. Taky, jak já říkám svým dětem, taky by váš otec mohl být vrah. A bylo by to ještě těžší, že jo? No, tak ale... se na tím nepřemýšlím. No, no, tak tímhle se můžete utěšovat, já to vždycky říkám svým synům. No, ale... Na druhou stranu, tak ona je to určitá komplikace, ale to teď už je jedno, vy už jste teď jako ve věku plný zralosti, už hrajete, až se z vás kouří, jsem koukal. No, tak jako jsem teďka čtvrtou sezónu v divadle Husa na provázku, no. A teprve se kouřit začíná, bych řekl. Jo, ale zajímavé je, že jste taky na provázku, tam otec ostatně taky, když jsi začínal. To jsem měl taky na triku, to je fakt. A pak je unikátní, že hrajete i s otcem. No ne, tak tam je vždycky obdivuhodný, že se vůbec nesete, ne každý syn s otcem by mohl hrát. Tady z toho máme nějaké fotografie, ale dokonce vyhrajete spolu ve dvou hrách nebo v jedný? No, hrajeme spolu v tomhle, to je Amadeus. To je ten Amadeus, jo. Provázku a pak se tak jako jednou potkáme na 3 minuty ve Sluhovi dvou pánů, ale to se jenom tak myhneme. Jenom myhnete. Tam neříkám tomu, že spolu hrajeme, tam se tak jako myhneme a potkáme se v šatně. A myslíte si, že to, že byl otec herec, na vás mělo vliv, že byste chtěl být herec? Tak údajně jsem něco takového řekl na premiéře Sluhy dvou pánů, což bylo, když mi byli tuším 3 roky, že bych chtěl bavit. No dobře, a to je člověk jako nevědomý ještě. Ale to jsem věděl kulový, přesně. No. Pak jsem je fakt, že jsem trošku utíkal, protože já jsem studoval konzervatoř, takže jsem trošku utíkal před tím studiem, protože jsem si moc nevěřil se svým prospěchem na nějaký gymnázium a tohle byla taková vyhýbka a vlastně až někde ve 2. ročníku jsem si uvědomil, že mě to fakt baví. No a baví vás teda zhruba takový divadlo jako pana otce, nebo byste naopak měl trošku tendenci dělat něco jiného, jiné? No právě mě baví tak to... Tak ono taky jste v jiném věku teďko, že jo? Jasně, no i v jiný době, že jo? Je to a v jiný prostě... době, no. Dřív se protestovalo proti něčemu jinému trošku tím divadlem, ale mě baví spíš ty alternativní směry hodně, no, a jakoby pokoušet trošku, co všechno se na jevišti dá dělat. No, tak otec jako klasiku žádnou alternativu ani nemůže dělat, že jo? To je fakt, no. Ale jako taky s tím začínal na provázku, co vím, no, to je pravda. Neviděl jsem ty věci moc. A vedete spolu diskuze takový profesní? Jako vedeme je fakt, že jsem se toho hodně bál, když jsme spolu začali zkoušet, aby ty diskuze nebyly moc profesní a nebyl to spíš kantor než tatínek, ale jako musím zaklepat na dřevo, jestli vám tady můžu, že jo. To dopadlo docela dobře. Nakonec jako, že vás nemůčil nějaký... Moc mě nemůčí, no, nechal mě pracovat a dal mi volný prostor, abych byl blbej, když budu blbej. No, teď jo, to je taky správný. No a druhá věc je, ono to mělo určitě dopad, že otec je herec a tak frekventovaně využívaný a populární, tak nebyl doma asi dost, ne? Tak z bulváru by se zeptali, jak jste tím trpěl. Hrozně jsem tím trpěl. Ne, mě vychovávala maminka a bylo to super a s tátou jsme jezdili na dovolený, takže jo. Jako zase taková tragédie. To... No to taky nebyla. Stačí, ono moc otce nedělá dobře, že jo. No a vy jste byl takovej jako studijní spořádaný chlapec, nebo co? Absolutně ne. Já jsem byl trošku hajzlík, kdybych to měl říct slušněji, no. Jako trošku se mnou v tom nemůžete mluvit odebřeně. Trošku jsem revoltoval, to je fakt. Prosím, no, až tak je daleko. No jo, no, tak jsem kreslil po stěnách a byl jsem trošku... Pardon, kreslil po stěnách. Tak jako takovýma těma fixkama. Jo, jako jsem, že jste byl sprayer. Trošku jsem ulítával, ale zase jsem se vyřádil a teď jsem hodnej. No to se musí, no. Vidíte svetřík, vypadám za slušňáka. No tak to je pak, ono to každý opak přejde. Někdo si akorát neužije, tak to možná sobě trošku nosí. A otec o tom nevěděl, maminka taky ne? Ne, nevěděl. Ne, no tak to je správný, proč byste jim to taky vykládal, že jo? Taky pravda, nevím, proč bych to s nima, ale jako zase je fakt, že potom zpětně jsem jim to všechno na sebe vyhodil, aby věděli, co měli doma, když jsem byl v pubertě. Jo, no a vy jste teda vlastně si pak jako rozhodl, abyste se vyhnul takhle matematice a fyzice, no to já chtěl kdysi taky a za mě. Založili to herecky až chvíli potom. Mm-hmm. U mě jediná šance by byla, že bych šel na balet. A... Taky dobrý, ale... Jo, já jsem tam zkoušky dělal, ale... Pak jsem si řekl, že si radši budu učit matematiku až do smrti. No, ale na druhou stranu je to zátěž, že jste syn slavného herce.
No, těžko říct, tak jako je i není. On určitě, kdybych se zeptal vašeho syna, tak mi to taky potvrdí, ale... No, jako... ten dělá jiný obor, ale stejně s tím je problém někdy. Ale no? Stejně je to podobný, jako jsme vidět, že jo, tak... No. Jako jasně, v něčem vám to pomůže to příjmení a v něčem vám to naopak zase hodí klacek pod nohy, protože vás lidi odsoudí za to, jak se jmenujete dřív, než vás poznají, no, což je trošku nepříjemný, ale zase jako mě baví pak ty lidi třeba se snažit překvapit nebo jim ukázat, že třeba si nemusí o mě myslet, že jsem úplnej vůl, který to má nejsnadnější cestu. Takhle, jako, že nejste takový vůl, jako otec jste chtěl? Ne, to ne, jsem to ne. Právě jsem se lek úplně, nevím, že jako si myslí. Ale tak to tak je, to je pravda. Druhá věc je, že nakonec ale vás stejně posuzujou podle toho, jak hrajete a budou posuzovat. Divák buď přijde nebo nepřijde, ale já jsem na vás četl takový pochvalný kritiky. Jo, to já jsem teda nečetl, kde to píšou. Nevím, ale četl jsem to. Tak to je dobře, děkuju. No jako docela mě to i překvapilo, nebo... Znáte to, oni ty kritici tím taky trpějí, že jste pak si donutila, jo, tak jo, taky jo. Píšou, anebo nepíšou radši nic, ale... No oni do Brna většinou moc nejezdí, to je taky výhoda. No ale tak vy jste tam spokojený, že tam máte, tam je tradice v tom divadle Na provázku alternativní, že jo, dlouholetá, to se tam drží pořád? To tam drží Vladimír Morávek skálopevně, takže jo. To tam funguje. No ale tak kdyby vás angažovali do Prahy, tak byste šel do divadla klasického? Ne, spíš by mě zajímalo třeba takový Zábradlí, což je vlastně teď taková brněnská oklika, ano, tam ano. Teď doputovalo. Ono to Brno se vždycky dere do Prahy, ale nakonec to nevíde. To je i v politice, no a... Oni nakonec to nevíde, ale... No taky můžem držet palce. Mě necháváme, ať se snaží, ale... Já jsem rodilej Pražák, takže tohle mě až tak... No tak víte, o čem mluvím. Přesně. A zítra přijdou dopisy zase, hele, a stížnosti, a mě pak dokonce posílá SMSky nějaký brněnský sociální demokrat. Ale takový výhružný. Není to takový ten hlavní tam? Ne, ne, ten hlavní ne, ne, tohle je jeho přízněnec, přízněnec a vždycky, když tady řeknu něco proti socanům, tak mě pošle nějaký SMS. Tak máte zítra co číst. No, možná, ale ne? Podle gramatiky je, myslím, na tom dost blbě. No, ale dobře, a co ostatní věci, film a tak? Film a tak, no já jsem se s filmem potkal jako úplně malej ťunťa, že jo, tak no. To si moc nepamatuju, to jenom vím, že jsem tak jako někde ťapal a nesměl jsem se koukat do kamery a sem tam mě to potká, teď mě zase čeká jedna nabídka někde na konkurenční stanici, tak uvidíme, jak to bude šlapat nebo nebude, no. Snad to půjde, je to něco jiného než divadlo. No to je, no ale baví vás to jako, nebo zajímá strašně. Vás to? Jo. Tak jinak bych to nedělal, mě táto od toho trošku tlačil, nebo respektive mi říkal, běžeš na vysokou, ale já on jsem nebyl tomhle... takový jako zastánce toho, hlavně abyste byl herec, ne, že jo? Ne, ne, právě naopak, protože přesně mi říkal, že s tím příjmením je to prostě průser. Tak no. On donutil, to je divný jméno na tohle. Ale já jsem koukal, já jsem co si myslel, táta, že... no donutil mě. No. Jsem se sám pobavil tím lehkým vtipem. Je fakt, že já jsem si myslel, že donutil je podobně běžný jako třeba Novák. A není to zdaleka pravda, je nás asi 6 v republice, což mě docela... Donutilů. Zaskočilo. A vy máte nějakou přítelkyni, že jo? Mám přítelkyni, no. A ona je taky herečka? Není vůbec, není, ne, ne, ne. Absolutně mimo obor. Jak vůbec? No, já tak jsem se právě, to je první věc, kterou jsem se vás chtěl zeptat, protože... Jo, vy jste se mě chtěl zeptat? Já jsem se vás, jestli můžu? Ne, rozhodně, tak už kvůli otci jsme no, přátelé, právě kvůli no. Otci, protože... To my si takhle jako rodiny vypomáháme. Co potřebujete, ne, Martina? Mě tatínek vždycky říkal, že jako bych si neměl hledat holku ze stejné branže, že je to pak vždycky jako o hubu trošku. Tak takhle, myslel herečku? Myslel herečku, jo, tak jo. Se chci zeptat, jak to... No, tak třeba na herečky neměl, to nikdy nevíte. No. Jo, tak jsem chtěl vědět, jak to funguje. Já neměl nikoho jiného než herečky, jo. Ale taky protože já neměl čas, takže... Ty ženy, který jsem potkal, s těma jsem žil... Jako... Tak důležitý je, že jste měl na herečky, že? No ne, ale že jsem se s nima potkal taky, rozumíte? Jasně, jasně. Jako získat ženu, s kterou jste se nepotkal, je hrozně těžké. No, ale je pravda, já neměl nikdy to, že bych si říkal, že moje partnerka musí je herečka. A druhá věc je, když jsem potkal Janu, tady maminku Davida, tak nebyla herečka. Ona byla malířka a pak se stala herečkou ještě. Hmm. Nebo hrála, ale nebyla tak úplně herečka. Takže to se mi asi taky může stát. No to se vám můžou stát i horší věci. Ale ona, pardon, co ona dělá, ta partnerka? Partnerka studuje. No tak to je ideální. Že a jaký obor, jaký obor? Jazyky. Jazyky, takže no, to zahraničí by, když tak vyšlo, no. No to je dobrý, dobrý. A jako už trošku projevila, o co by měla zájem? Ona by totiž třeba taky hrála, to se může stát. Já potom. Jsem, taky jsme se už na tohle téma bavili. Jo. Zatím jí láká scénografie, no tak ale to by bylo dobrý, že?
Já vím, a pak řekne někdo, tady máme pěknou scénografku, ta by mohla hrát tady tu postavu. To Vladimír Morávek taky dělá takhle často, že projde paní uklízečka třeba kolem přes jeviště. To je krásný, jak tam jdete, nemohla byste takhle každý představení tam chodit? Je z ní herečka. No, takže, a co pak s otcem, ale kdyby se to stalo? No tak mu to zapřete, ne? Asi. Ale on vás jako dostává varoval, že není dobrý. No tak podívejte, je má něčem pravdu, ty problémy se tam přinášejí trošku z té práce. A druhá věc je, nevím, jestli by otec utáhl to, co každý partner herečky, že se pak pořád díváte, jak se s někým objímá. To je možná jeden z ním ty filmové lože a tak. A je to prosilný, no. Jak to snášíte? Jak to snáš? Já to nesnáším. Já to nenávidím. Ale to je tak všecko, co můžu dělat. Jasně. Takže se na to koukám a říkám, hnus, hnus, hnus. No. A Ivanka září štěstí. Nic tak neudělá herečce radost, jako když žárlíte na televizor, no. Ale tak musíte brát, no tak hele, to byste utáhl taky. Když jste schopný být hercem, vydržíte ledacos. Uvidíme. No a když máte volno, tak děláte co? Když nejradši. Nejradši se svolám s kámošema ze základky a hrajeme na počítači. Jo? No jo. Co hrajete? Teď hrajeme hru, která se zabývá lítáním s letadlama z druhé světové války. Jo? Tak jako jo. Střílíme po sobě a... No to já mám taky rád. Manévrujeme. To já mám tyhle hry taky. Mě když jen na čtvrt, tak já jdu večer domů a vyhrubu ty vesnice. Jo, je to super. Souhlasím. A oni prosí, osmí, a říkám, ne, dneska ne. I stodoly vypálím. A uklidním se, požitkové násilí, a jdu si lehnout. Je to tak, přesně. Jo, a bombardování já mám taky rád. Letadla, to je dobrá převaha, že tak jo? Já vám pak pošlu odkaz na tu hru a vy to hrajete online, my to hrajeme online, no, s kámošem. No tak to bych musel chvíli trénovat, jako nerad bych vám tam dělal trotla, jako. Tam jsou trenažéry, do letky se nám vejdete. Takový, ještě. Hele, Kraus se připojil, bude legranda. A nebo co to je za to, přes tím dvouplošníkem, no? To bych nedal. Martin Donutil.